doleví 4. Pravá 2 doleví 4. Dopraví 1, doleví 3 dlouhý. 70. Levá 3 dlouhá, dlouhá. 120. Pravá 2. 70. Posedu 70, odboč pravá 4 dlouhá. Pravá 4 dlouhá. 300. Pravá 3 prodej. Pravá 3 prodej. 70. Horizont. 150. Horizont. 70. U cedule pravá 2. A 30. Odboč levá 5. Levá 5. Dopraví 3 mezi šutry. Horizont. 70. Horizont dopraví. 30. Levá 4. Levá 4. 150. Horizont s pravou 1. Brzda 30. Levá 4. Dlouhá bokem. To bokem jsem tam asi nemusela dávat. Horizont vpravo, 100, horizont, 150 levá, 150, pravá 4 úzká, pravá 4 úzká, 30, pravá 2, doleví 1, dopraví 3, 150, horizont doleví 3, 100, pravá 1 dlouhá, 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 200, levá 1, 70, pravá 4 neřeš, pravá 4 neřeš. 50, jo. 70, horizont vlevo, 70, odboč levá 4, tady je to odbočení. 100, pravá 2, probrzdí do levý 3, 50, levá 2 dlouhá, do levé 1 dlouhé, 200, levá 3 do pravý 3, levá 3 do pravý 3, 100, horizont, 200, pravá 4, sovička přesně tak, 70, pravá, 30, levá 4, 50, levá 1 a zapaře s pravou 4, nevyjeď, opatrně. Zapařes, jo? 70, pravá 3, do pravý 2, do levé dlouhé, 50, levá 1, 70, pravá 2, 30, u posedu levá 3, do pravý 3, levá 3, do pravý 3. 30, levá, 100, horizont, doleví 4, horizont, doleví 4, 200,
horizont. 50. Horizont. 130. A 30. Levá 3. Levá 3. 100. Pravá 1. 30. Levá 2 do úzka, do levý 3. Levá 2 do úzka, do levý 3. Do pravý 1 přes koleje. Do levý. 50, pravá 4. 200. Levá 1. 70, levá u pumpy a 100, tady je ta levá, a 100 levá 3, jo? Levá 3. Tady je. 70 levá, 70 levá 2, utahne 3 a 30 pravá 4 přes horizont. Levá 2, utahne 3 tady. Pravá 4 přes horizont je tady. 30, pravá 3. 150. Za sudem odboč, pravá 4. 300. Levá 2 dlouhá. Gumy jsou úplně na hovno, ale jinak dobrý. Plouže to. A jede auto v pohodě, po boudě? Úplně. Jo? V kondici, to je super. Super.